Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného, nádherného, úžasného Vasilka Srdíčkového, dědečka krásného s nádherným kožíškem ramorovaným, který pochází z Prahy a do útulku přišel ve velmi vážném stavu. On byl kastrován, měl být vypuštěný a tak dále, byl nemocný, takže byla vyhledána pomoc. A my jsme jej přijímali teda s nálezem na plicích a tak dále. A zkrátka dobře, nebylo to jednoduché. Opravdu jsme o ten životek museli zabojovat a já dodneska vidím, jak to v kocourkovi chrčelo. Chroptěl, chrčelo to v něm a on byl poté, protože tam byly i zoubky, museli jsme vyřešit vlastně na plicích nález a pokračovalo se dál. A jednu dobu, on byl dlouhodobě jakoby takový hubenoučký, jsme řešili i játra a zdálo se, že na těch játrech může být nález, že tam může být něco, co prostě nebude dobrý. Obávali jsme se nádorového onemocnění, ale to se poté nepotvrdilo. A on opravdu po dlouhé době přešel do takové jakoby síly, do zkrátka a dobře, takové, jakoby opravdu byl tlustoučký, krásňoučký, ale bylo to po letech. Představte si to, po několika letech se dostal do takové kondice a zkrátka bylo to úplně něco jiného, než ten čas, kterým jsme proplouvali, procházeli, kdy on na tom nebyl úplně nejlépe. Nicméně poté, když se dostal do té plné síly, on byl zdravoučký, krásňoučký, tlustoučký, tak pak zase pár let byl v pohodě a dokonce my jsme tam řešili vlastně to, že on byl i dárcem krve v takové té největší síle za kocůrkem Vasilkem je dědeček Druníček. Řádí, jo? Se předvádí tady Lojzik. A takže jsme měli obdobíčko, kdy Vasilek procházel tím, že opravdu daroval krev a byl v plné síle, byl úžasný. Po celou dobu on byl plašánkem a my jsme si k sobě našli cestu. On mi chodí sedat na okýnko, když jsem u pracovního stolu. Našli jsme si cestu vlastně na starý kolínka jeho i tetiny, starší kolínka tetiny. A bylo to přes jídlo, přes krmeníčko, protože on vlastně je kocourek, který má nemocnou štítnou žlázu. O štítné žláze si popovídáme s paní doktorkou na jednom z videí v rámci hovorů. A my jsme na to přišli tak, to byly zase úplně jiné aspekty, než jsme normálně u štítné žlázy zvyklí. Jemu se špatně dejchalo, nafukoval se úplně, my jsme nevěděli, co, jeli jsme na srdíčko. Pak v rámci různých podezření se dělala krevní zkouška speciální na to, jestli tam nemůže být štítná žláza a byla. Jo, takže takhle jsme přišli na to, že štítná žláza a teď zkrátka dobře na štítnou žlázu, to není jednoduchý srovnat, dáte vstupní dávku, musíte rozkapsličkovávat léky, ale v roce 2020 přišla novinka, lék, který je, jmenuje se Apelka, který je vlastně takový sirupek, který natáhnete do stříkačky přesně tu dávku, kterou potřebujete a on mi to baští v jídle, Vasilek, takže my jsme si našli cestu přes to jídlo a fakt si ho můžu pohladit. Teď tady samozřejmě máchám foťákem, tak je to něco jiného. No úžasný prostě dědeček, samozřejmě už řešíme tím, jak se opakují krevní zkoušky, jak se ta zvířátka kontrolují, tak v rámci preventivní prohlídky Vasilek už tam měl i chycený ledviny. Ono to souvisí se štítnou žlázou. Ale říkám, co by do odbornosti, tak to necháme na paní doktorce, aby řekla více, aby zkrátka dobře s vás seznámila s tou problematikou z toho lékařského pohledu, odborného lékařského pohledu. A jakou má funkci ta štítná žláza a tak dále. Jo? Ten lékař vám to řekne všechno tak, jak to má být a já se těším na ty hovory. Takže Vasilek vás zdraví, přátelé, mějte se moc krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.